Je neděle 15. dubna 8 hodin ráno. Právě dochází k uzavření našeho nadjezdu nad železniční stanici. Ode dneška až do konce září roku 2019 tato věc velmi poznamená životy občanů našeho města. Po tuto dobu budou objízdné trasy pro osobní automobily přes Ostrou, Stratov, Dolise nad Labem a pro nákladní automobily po silnicích první třídy a po dálnici přes Nymburk, Mladou Boleslav a Benátky nad Jizerou. Po dobu uzavření nadjezdu bude našim spoluobčanům, kteří mají platnou parkovací známku, umožněn průjezd ulicí Švermovou a ke Kovoně přes dva železniční přejezdy. Rád bych tady zdůraznil, že je potřeba velmi a velmi dbát na bezpečnou jízdu přes oba železniční přejezdy, dodržovat zákon o provozu na pozemních komunikacích. Znamená to, že přes železniční přejezd můžu jet jenom tehdy, když se přesvědčím, že je volný. Nesmím tam vjet, když blikají červená světla. A musím se přesvědčit při jízdě, že prostor za přejezdem je také volný. Nemůže se stát, že by někdo zastavil na trati. Nesmí zastavit na trati. Upozorňuji na to, že na trati Lysá Praha je rychlost 80 km za hodinu, na trati Lysá Všetaty 120 km za hodinu. A vlak není schopen zastavit na kratší vzdálenosti než několik set metrů. Dále vás upozorňuji na to, že trasa okolo plotu Kovony je trasa pouze pro nákladní automobily, které obsluhují Kovonu. Jsou to dále zemědělské stroje a vozidla stavby. Je to tato trasa. Sem se nesmí dostat žádný osobní automobil. Dále bych chtěl upozornit na to, že při jízdě od Kovony přes železniční přejezd přes pražskou trať najíždíte k přejezdu přes trať směr Ústí nad Labem. V tomto místě je přikázaný směr doleva. To znamená, od Kovony přes Ústeckou trať nemůžete jet přímo do ulice Čechovy, ale musíte se dát směrem doleva na další železniční přejezd, který je směr Byšičky.